Než brblej, sedni si na záchod, zatlač a tak ser. Pičo, udělej co? Uděláme nějaký ne, Zapni už kurva toto pení. Ráno vstávat, do těla si dávat, všude samé tělocvik. to dáš. Dildo do žitě. Mé uši slyší. Co to slyšíme? Už se zdáli? Šplak. Pekosony válej. Z kotle pára stoupá. Retardové jdou. Vláček, retardovaný vláček. Vláček. Retardované Aha, je. ledadílko. Ty jsi tchotl. Totální tchotl. Tchotl? Ty jsi tchotl. Kde je tchotl? On je tchotl. Tam je tchotl. Všichni jsou tchotlové. Jeden tchotl. Dva tchotlové. Tchotl. Protože jsme všichni tchotlové. Jdi do tchotldele. Jdi do tchotledu. Hej ty, tchotle s tchotlovským ksichtem táhni do tchotldele. Ne, do tchotlandu. To není tchotland. Hej ty tchotle, co tady jako zapání? Tchotl Jackson. Ne, tchotl beat. Beatbox. Tchotlox. Ne, teď nám tady dává tchotl beatbox. To je tchotlox. Ne, tchotl beatbox. Tchotlox? Ne, tchotl beatbox. Podle nového slovníku je to tchotlox. Ach jo, dobře vyhráváš.